Tadeáši, Teres, setkáváme se na 7. gala večeru Clash of the Stars, tak jak se cítíte? Protože Tadeáši, tebe čeká zápas, ty můžeš být nervózní za zápasu a ty samozřejmě za svého přítele. Ale nervozita tam je, tady hlavně nervozita z lidí, když se ta hala plní, je tady o 7000 lidí víc a uvidíme, jaká bude atmosféra, ale těším se na zápas a už aby to bylo za mnou. Hele, já upřímně bývám o dost víc normál... nervoznější, jo. Já upřímně bývám o dost víc nervoznější než Tadeáš, protože pořád je to můj kluk a jde do klece a někdo má zmlátit kluka, kterýho já miluju. Ale tentokrát vím, že fakt do toho dal všechno, že fakt strašně moc trénoval a tolik nervózní nejsem, spíš se tady snažím být pro něj a když budu já nervóznější než on, tak to tomu moc nepomůžu. Co ty se mám vlastně říkáš na tu cestu, kterou se rozhodl vydat a vlastně před tady tím posledním zápasem, který nás dneska čeká, tak tady až ty jsi prošel výraznou proměnou, tak co to všechno obnášelo, jak to probíhalo? Hele, já si vzpomínám, jak jsme spolu byli když jsme začali chodit na Clashi na trojici, když šel tady až proti Snakesovi, to nevážilo nějakých 120 kilo a včera přišel z vážení a řekl, že má 93,3 a si to obrtele, jak je to možný, já to nechápu. Ale ta příprava byla extrémně silná. Počkej. Au. Ale ta příprava teď byla extrémní, šli nějaký kvěla dolů, prostě šlo to i s travou a prostě věřím si víc a uvidíme, jak to v tom zápase jakoby doručíme prostě. Říkáš, věříš si víc, tak jak dnešní zápas dopadne? Ale teďkon, jak zápas dopadne, budu chtít ukončit a dát mu to, co jsem mu chtěl dát už na minulém zápase. Tedy, ty jsi vlastně sama promluvila o tom vašem seznámení, tak řekneš, jak se tehdy stalo? Stalo se to na party Tadeáše Kuběnky. U Tadeáše se děje hodně věcí, co jsme slyšeli. Hele, my jsme byli předtím asi 4 roky kamarádi, nebo jako obecně se známe 4 roky, byli jsme asi rok, 2 kamarádi. Furt tam mě dávala takový ty uchylný narážky, uchylný vtipy, já jsem se ho ze začátku celkem upřímně bála. No a pak se zamilovala, jako co? A pak se spolu... to nějak stalo. A pak jsme spolu přes 1,5 roku už. A... 1,5 roku, jak budete oslavovat 1,5 roku teda? Teda 2 roky, pardon. 2 roky, jasně jde u moře. Máme vlastně, to jako nebudou to sice 2 roky, ale pokleši máme v plánu letět znova do Dubaje. Tadeáši, musím se tě zeptat, ty teďka jsi nám ukázal svoje tetování, tak řekneš, co tam máš, je to takový docela výstřední, kontroverzní? Mám tady český vrahy, tady vlastně mám manžele Stodolovi, Roubala, Ludvíka Černýho, tady mám Escobara, tady mám El Chapa a tady mám taky jedno. Jak ti to napadlo? Ale tak jakoby český vrahy v České republice nikdo nemá, každý si dává Pablo Escobara, který zabil tisíce lidí, ale na ty český furt někdo zapomíná. A tady je taková hádanka pro diváky, uhodněte, co je tady to. Ono to je takový nerozeznatelný. No každopádně, kdo tam ještě chybí, budeš tetovat dál? Celý ruka bude českýma vrahama vlastně. Tady si máš taky nějakýhle speciální tetování? Já nemám tetování žádný, protože jsem herečka, ale přemýšlím nad tím na nějakým neviditelným místě, ale určitě to nebudou vrahové.